Dobrý den, i tento týden vás od dalšího komentáře vítá Patrik Urbán. Minulý týden americký dolar oslabil proti všem hlavním měnám s výjimkou sterlingu. Na sterlingu se na týdenním grafu vytvořila taková doji svíčka na relativně zajímavé zóně, takže to se rozhodně vyplatí sledovat. Jinak americký dolar se držel na relativně dobrých úrovních v průběhu celého týdne, Možná proti, proti kanadskému dolaru, tady jsme vyprodávali, že středa čtvrtek, pátek, a proti, proti novozélandskému dolaru jsme, že americký dolar vyprodával také, ale jinak se americký dolar držel na docela dobrých hodnotách a Opr oproti těm ostatním hlavním měnám, vlastně tam jsme zůstali, prostě v těch existujících pásmech k žádnému velkému pohybu e, nedošlo. E, to páteční NFP, tak to e, samozřejmě zklamalo, to je bez diskuze. E, pro mě třeba je velmi důležité e, to, jakým směrem se revidují e, minulá data. E, tady byla poměrně velká revize dolů, takže mám pocit, že šance na navýšení úrokových sazeb tento rok je výrazně menší a k tomu navýšení pravděpodobně dojde až na začátku dalšího roku většinou se tak nějak mluví o březnu na druhou stranu zase jako růst o 142 tisíc míst, to zase není žádná tragédie. Pořád je to relativně solidní výsledek, ale že ten výsledek byl nižší v porovnáním s očekávání. Jak už jsem se zmínil, tady jsme zůstali na většině těch měnových párech uvnitř existujících pás, pásem. Proti euru, tak my jsme tady v pátek se dostali až na těch 1.13. Tady jsme měli takovou docela pěknou konfluenci, že? Měli jsme tady tu dolumířící trendovou čáru a zároveň tu horizontální linku těch 1295, takže tam to teda vypadlo, tam to dopadlo jako velmi, velmi pěkně. Já se pořád domnívám, že tady prorazíme do tohohle vyznačeného e, obdelníku, takže očekávám průraz dolů, ale samozřejmě že, e, uvidíme, necháme e, trh, ať nám ukáže, jakým směrem se chce hnout. E, vlastně teď obchodujeme už dva týdny uvnitř poměrně úzkého e, pásma nějakých prostě 200 bodů. Máme tady že, nižší, e, nižší maxima, ty minima jsou na stejné úrovni, e, Tady jsme se odrazili velmi silně, takže e, na to, aby jsme na to, aby se dal signál k nákupu, na to, aby trh šel nahoru, tak by musel nejenom prorazit nad tu rezistanci 1.13, ale zároveň by musel prorazit nad to páteční maximum a zároveň by musel prorazit nad tu dolomířící trendovou čáru. Takže máme tři důvody, proč by proč by teoreticky měl trh prorazit níž, ale samozřejmě uvidíme, pakliže by trh prorazil a uzavřel nad těch 1,13, tak to by potom byl poměrně dobrý signál k návratu minimálně na 1,14. Takže uvidíme, já tady trošku změň, no, jestli se mi to podaří označit, asi ne, tak to necháme být. Uvidíme, já si, pořád bych raději šel do shortu, Možná teď díky tomu, že obchodujeme už ty dva týdny uvnitř tohodle poměrně úzkého pásma, tak možná by se vyplatilo spekulovat na to pásmo s tím, že pokud by došlo k průrazu pod řekněme 1.11, pak, pak že bychom obchodovali na nějakých 10.80, 10.70, tak tam možná sell stop, já bych asi ten buy stop nad maximum nedával, protože si myslím, že je výrazně větší pravděpodobnost, že prorazíme dolů. Nicméně uvidíme. To, že ten stín páteční svíčky je takhle dlouhý, tak to mi značí, že pořád je tady hodně lidí, kteří chtějí prodat a prostě proti tomuhle trendu se mi nechce. Eh, takže pro mě to jsou nadále shorty. Eh, u sterlingu je situace eh, trošku jiná a to z toho důvodu, že se nám tady vytvořila eh, ta doji svíčka na, na týdenním grafu, eh, nebo teda na tomhle grafu ono to zase až tak, eh, až tak jako doji svíčka nevypadá, tady to na tomhle grafu to vypadá spíš jako bullish svíčka, protože jsme uzavřeli nad, eh, nad tímhletím vyznačeným eh, na tou zónou supportu. Na mém druhém účtu, tak jako tam, díky tomu, že denní svíčka uzavírá v jinou hodinu, tak tam to vypadá vysloveně jako douží svíčka, takže tam to, ta nerozhodnost je taková více patrná. Na denním grafu, tak tady vidím, že máme nižší maximální hodnoty, nižší minimální hodnoty, to znamená, že bychom měli obchodovat do shortu. Kdybychom si takhle sem dali jednu jednu trendovou čáru na support, jednu trendovou čáru na rezistanci, tak uvidíme, zda se udržíme v tomhletom, v tomhletom cenovém kanále. Tady evidentně je šance na růst, to je teď bez diskuze, pak, když by jsme rostli, tak v polovině tohohle pásma, já tady mám, že to pásmo 51,60 až 55,30, někde v polovině to je ta zóna 53.30, je další zóna rezistance, tady máme ty předcházející minimální hodnoty a zároveň je tam ten klouzavý průměr 30. Velmi často, ne vždycky, ale velmi často, mně se tahle ta dolumířící trendová čára moc nelíbí, takže ji smažu, velmi často se stane, že když se nám vytvoří takováhle zóna, jako jasná zóna, která je několik set bodů, tak Kolem prostředka té zóny. Se vytvoří jakoby další méně důležitý support, méně důležitá rezistance. Takže kdyby se trh vrátil na těch 53.30, tak si myslím, že by to tam do shortu docela šlo. Pakliže by jsme prorazili nad, tak by to teda značilo otestování té dolumířící trendové čáry a potom teda další short až teprve potom otestování. Takže první místo pro short je 53.30, druhý místo pro short je nějakých 54, 60, 55. A e, samozřejmě pokud by se tam vytvořila nějaká třeba bearish svíčka, tak by to vypadalo zase o to líp, e, nežli, kdyby kdybychom obchodovali že dotykově. Obchodovat dotykově je vždycky e, riskantnější, samozřejmě máte e, lepší e, otevírací hodnoty, ale... E, ta pravděpodobnost je, je, nižší. Když už jsme u sterlingu, tak bych se podíval na sterling proti japonskému jenu. Tady to dopadlo velmi, velmi, velmi pěkně. Já jsem upozorňoval před dvěma týdny na, už to jsou možná tři týdny, na tenhle ten pin bar. Tady to teda dopadlo krásně, prakticky hned jsme byli v profitu, že jo, potom tady byl takový trošku retracement, nicméně od té doby padáme. Teď, že jo, teď už je pozdě tady ty shorty otvírat. Jo, možná bychom mohli odevřít short, kdybychom se dostali zpátky někam na 183, ale teď už je pozdě. Kdyby, jsme tady konsolidovali a pak by se nám vytvořila třeba další nějaká bearish formace, tak ty shorty ano, ale z dlouhodobějšího hlediska tohle to minimum tak bude, bude logicky hrát roli. My jsme se pravda zastavili pár bodů nad, takže zatím nemůžeme říct, že tohleto minimum bylo otestované, mohli bychom si sem dát klidně takhle jako nahoru mířící trendovou čáru, i když já mám výrazně raději ty horizontální trendové čáry, takže to otestování je tady velmi pravděpodobné, ale díky tomu, že už jsme takhle jako relativně blízko, tak se mi do toho shortu tady už moc nechce. Do shortu možná o trošku výš. Ono vůbec ty ty měnové páry s jenem, tak ty vypadají docela dobře do shortu, jsou všechny pod těma třema klouzejíma průměrama, takže momentum je, je poměrně silné. No a kdyby se dostali třeba při nějakým rychlým tady pohybu na, na těch 185, 184, 185, tak to si myslím, že je pořád 184, 60. Myslím si, že to je pořád docela slušná úroveň a tam, kdyby se nám vytvořila nějaká bearish formace, tak by to vypadalo dokonale. Takže tady to vyšlo velmi pěkně. Dolar proti švýcarskému franku, tak my jsme v pátek propadli zpátky k tomu supportu na těch 96,60. Zase bych upozornil na to, že tyhle ty zóny tady mám zakreslený prostě kdo ví už kolik týdnů. A pořád že hrajou roli. Jako my jsme propadli, Eh, kolik tady bylo minimum. Eh, no, to se mi to se nezobrazí. Eh, 96,43, mám vyznačených 96,63, to znamená, že i kdyby jsme měli jenom 20 bodů stoplost, že jo, což zase na, na, na denním grafu 20 bodů, tak to je hodně, hodně, hodně málo. Eh, na denním grafu jsou většinou ty stoplosy výrazně větší. Tak by to tady vyšlo. Takže tahle ta zóna je evidentně důležitá. Eh, začínáme tady... Eh, jakoby konsolidovat v tom smyslu, že se nám nepodařilo už od začátku srpna, od začátku září prorazit na vyšší hodnoty. To mě značí, že šance na další růst je teď trošku menší, ale zase na druhou stranu je tady pořád spoustu lidí, kteří chtějí nakoupit na, na těch 90 či 60, takže já bych spekuloval na to, že zůstaneme uvnitř tohohle pásma 9660 až 9860, pak když by došlo k průrazu pod 90-60, nebo abych byl přesnější pod to páteční minimum, tak tam by se dalo prodat s tím, že návrat by potom byl na těch 95. Je to sice nějakých 160 bodů, ale pořád je to relativně dostatečný pohyb. Nicméně pořád, že jo, máme tady sérii vyšších minimálních hodnot, maximální hodnoty jsou stejný, jo, nebo tohleto, tohleto, maximum je pod tímhle maximem, to je pravda, ale pořád to tady vypadá že jo, jako takový nahoru mířící trojuhelník, takže pro mě to jsou pořád longy, zatím to vypadá do longu pořád dobře a Tady se dalo slušně naloudovat na těch 96,60. Dolar proti japonskému jenu, tady ty shorty taky nám vycházely několikrát. Neříkám, že to bylo na pip přesně, ale že měl jsem tady těch 118,62 v pátek to minimum. Bylo 118,67, takže na to, že tady tu zónu mám zakreslenou několik týdnů a seknul jsem se o pět bodů, tak to taky není špatný. I když se nám vytváří tady ty dlouhé stíny, tak já bych pořád tady radši šel do shortu než do longu. Nějak, nějak se mi prostě tady do toho longu nechce a nechce se mi tak jako fajn, možná do, do, do toho longu na 118,60, tak to se dá. Ale když jsme takhle kolem těch 100, 119, 80, 119, 50, tak i když to mnohokrát za sebou vyšlo, kdybychom kdyby jsme tady na, naloudovali longy na 119, 40, tak tady se, tady se z toho dalo získat eh, pár desítek bodů jo, mnohokrát za sebou. Ale Raději bych se soustředil na ty shorty, protože přeci jenom jsme pod těma třema klouzovýma průměrama. A když se podíváte takhle na uh, jednoduchou trendovou čáru, tak prostě kdykoliv se dotkneme, tak padáme a uh, dokud neprorazíme vejš a neuzavřeme tam na denním grafu, tak si myslím, že ty shorty vypadají uh, lépe nežli longy. A australský dolar, tak my jsme tady rostli prakticky celý týden, nebo hlavně, že u tří středa čtvrtek pátek. Nicméně zase až tak nic moc se nám nezměnilo, jsme pořád ještě pod těma třema klouzejma průměrama. Pravda, tady jsme vytvořili takovou mini zónu supportu nad tímhletím dlouhodobým minimem, ale pořád ještě to jsou shorty. Tady prostě nevidím, nevidím nic, co by mi značilo, že by, tady, že by, jsme měli začít vstupovat do longu. Kdyby jsme otestovali to předcházející minimum, které je na, 69.10 nebo 69.11, tak tam menší long a prostě vsadit na to, že neprorazíme a vrátíme se třeba zpátky na těch 70.50. Jo, je to, riskujeme 30 40 bodů a máme 150 bodů potenciálního profitu, takže relativně to je zajímavá zajímavá sázka, ale raději bych tady šel do těch shortů. Ten australský dolar je na tom, ten novozelandský dolar je na tom trošku lépe a to proto, že jsme konečně uzavřeli nad těma třema kouzajma průměrama. Ve čtvrtek se nám tady vytvořila pěkná bearish svíčka, nicméně v pátek, my jsme maličko o pár bodů jsme prorazili pod to minimum ze, čtvrt, ze čtvrtka, nicméně ten průraz nebyl jako dostatečný k tomu, aby se tady ty krátké pozice iniciovaly. Eh, takže tady do, už jak dlouho se nám nestalo, tady naposledy, kdy jsme uzavřeli nad těma třema a průměrami, bylo tady, to bylo eh, v polovině srpna, a předtím to bylo tady někdy prostě minulej eh, v, tady v květnu. Jo, takže už mnoho měsíců jsme neuzavřeli nád, teď jsme uzavřeli nád a to mi značí, že je tady dobrá šance na další růst. Máme nad sebou tuhle tu důležitou rezistanci 65, 16 a potom těch 66, 60. Myslím si, že teď, kdyby došlo k návratu na 63, 90, tak tam mini long, maličkatej long, ale jo, protože tady můžeme vstoupit do longu na 63,90 nebo 63,95 a mít stop loss prostě 63,80, jo, opravdu jako těsně pod minimem, jo, nebo prostě 20, 30 bodů a pak, když by jsme tady zůstali, že, tak tahle ta zóna by se potvrdila, že to jako je zóna suportu a potom šance na další zisky by byly o to větší. Takže a já budu tuhle zónu pečlivě sledovat a tady by menší longy by se tady daly. Pak, když je prorazíme pod, že jo, tak je to jasný a prostě padáme zpátky na ty předcházející minimální hodnoty na 62,80. Kanadský dolar, tak tady se nám situace změnila poměrně výrazně. My jsme na začátku týdne prorazili nad, na ty předcházející maxima, vytvořili jsme nové maximum, nicméně středa, čtvrtek, pátek padáme. Uzavřeli jsme velmi slabě, to značí, to značí že je tady další šance na další pád. Navíc se nám vytvořila že outside svíčka na týdenním grafu a propad pod minimum by značil, že tady se nám zvýšilo, zvýšila se šance na, na další pád. Dokážu si velmi dobře představit, že bychom spadli až třeba na těch 28. Ono to zase jako není až tak daleko. Nicméně mám pocit, že z dlouhodobějšího hlediska, tady tečkon pád, že jsme prorazili že pod ty tři průměry, takže bychom se měli soustředit na shorty, ale až se potom Dostaneme na nějaký zajímavější hodnoty, až třeba začne tady e, trh konsolidovat. Jo? Zůstaneme tři, čtyři dny uvnitř nějakého e, pásma. Tak potom tam by se po, e, dal otevřít jako další long, protože si myslím, že z dlouhodobějšího hlediska. E, Ropa půjde níž, kanadský dolar půjde níž, takže dolar proti kanadskému dolaru půjde nahoru. Ale nepředbíhejme, teď díky tomu, že tady máme tři velké červené svíčky, tak tady bych už nenakupoval, protože tady by to mohlo skončit jako nedobře. Jít proti takovému pohybu, zvlášť po takovémhle růstu, tak to značí, že všechny ty hráči, který prostě tady odevřeli že jo, na 1,20 a teď mají prostě tisíc bodů profitu, no, tak mají, že jo, mají trailovací stoplosy, naprostá většina, dokáže si představit, že hodně lidí má teď stoplos pod tímhletím předcházejícím minimem. A pak, když prorazíme, tak potom je pravděpodobné, že by jsme prorazili velmi rychle na nižší hodnoty, protože by všichni uzavírali ty dlouhé pozice. No, ale takže mě se teď nechce do longu, e, myslím si, že kdyby, že jde o to, kde do shortu, no. a e, v ideálním případě e, do shortu na 33,40, ale to je až daleko a tam se pravděpodobně nepodíváme, e, chtělo by to nějakou tady konsolidaci nebo nějakou prostě bearish svíčku, no. protože e, prodávat po takovémhle pádu se mi nechce, ale zároveň tady bych nenakoupil, takže e, prostě počkáme, kdyby se nám vytvořila třeba 1, 2, tři, e, třídenní denní konsolidace a potom bery svíčka, tak prodat. E, no a kdyby jsme potom spadli na těch 28, tak tam další long. Ale myslím, myslím, si, že bu, myslím si, že, budeme padat, ale do shortu se mi e, nechce. Euro proti sterlingu, tak my jsme tady prorazili nad tuhletu vyznačenou zónu, e, relativně ten pohyb byl dostatečně velký na to, aby se mohli říct, že skutečně k průrazu došlo. Od té doby, kdykoliv jsme se vrátili k té zóně 73-80, tak tam bylo hodně nakupování k tomu, aby se nám vytvořily ty delší stíny. Takže já bych to tady viděl tak, že teď bychom měli se soustředit na longy, Samozřejmě prostě můžeme že, prorazit a můžeme klidně se vrátit zpátky na těch 69. Relativně ten uh, prodání té zóny 73-80 vyšlo několikrát. No, ale teď to tady už vypadá, že uh, prostě půjdeme, půjdeme, trošku výš, uh, sterling půjde dolů uh, to, že jsou ty tři průměry takhle blízko té rezistance, tak mi to značí, že to momentum je, uh, je silné na to, aby jsme prorazili takže pokud by, pokud by, se tady vytvořila nějaká, nějaká pěkná bullish svíčka, tak long. No a tady máme další, další zóna rezistance, tak to jsou ty předcházející hodnoty tady na 74,80. No a potom další, další zóna je až, až tady. Minimálně tady máme, máme tady pár zón, takže teď je. Ty, tyhle ty zóny jsou důležitý v tom, že máme na grafu aspoň místa, kde se třeba dají uzavírat ty pozice, anebo, nebo aspoň část té pozice. Jo, v takový, takový ten klasický pohyb je, že prorazíme nad rezistanci, potom tady budeme pár dní konsolidovat, potom zase prorazíme výš a budeme konsolidovat tady. Ale tady to prostě vypadá do longu. Německý akciový trh, tak tady prostě pokračujeme že v tom shortování. Sice jsme zůstali tenhle ten týden uvnitř relativně úzkého pásma, ale prostě pořád to vidím na short, tady to do Longu nevypadá dobře. Euro proti novozélandskému dolaru, tady, to, tady se nám ve čtvrtek vytvořila docela pěkně vypadající buliš svíčka, nicméně teda ta páteční svíčka to docela zabila ten, tu buliš svíčku čtvrteční. Máme tady dolumířící trendovou čáru a já bych, ty, já bych dotyky tyhle trendové čáry prodával. Myslím si, že líp vypadá sterling proti novozélandskému dolaru a to z toho důvodu, že jsme konečně propadli pod ty tři klouzové průměry a uzavřeli jsme, jsme pod nima, překřížili se, takže to značí, že ten trend je evidentně že u konce. Dokud neprorazíme nad 2,40, tak to jsou, tak to jsou shorty. No, takže mám tady tuhletu zónu 2.40.17. Eh, eh, Tohle je velmi volatilní pár, takže bacha na to eh, je potřeba mít eh, velké stoplosy a o to větší take-profity. Eh, ale zase, když už se člověku podaří eh, vstoupit ve správnou dobu správným směrem, tak tam opravdu se vyplatí mít aspoň kousek té pozice eh, otevřený a jenom třeba posouvat stop loss, protože eh, tenhle pár, když se rozhodne, že půjde jedním směrem, tak potom ty pohyby můžou být opravdu obrovský. Když se podíváte, kolikrát se nám tady, kolikrát jsme měli pohyb v řádu, jo, 1700 bodů, jo. Tady prostě to jsou ohromné pohyby a když se vám podaří chytnout jeden takovejhle pohyb eh, jednou za pár měsíců, byť třeba na polovinu pozice, tak to jsou potom ty, eh, ty profity, které udělají velký rozdíl na, eh, na výši účtu. Jo, takže teď eh, shorty, první zóna supportuje těch 2,33,50, eh, Nebudu vstupovat že jo, do shortu na 35 3540. No, ale kdybychom se vrátili na těch 240, tak tam ano, tam to vypadá docela slušně. E, americký akciový index, tak e, ono to tady pořád vypadá docela dobře do shortu, jsme, že jo, pod třema. E, ty poslední tři dny e, jsme zaznamenali poměrně výrazný růst, e, nicméně, já si myslím, že to jsou pořád šorty. Máme, že jo, nižší maximální hodnoty. E, Tady, tady, by se docela špatně kreslila nějaká trendová čára, protože prostě je moc příkrá a já ty trendové čáry příkrý moc jako nevyhledávám, moc je nemám rád, radši mám ty horizontální, ale prostě to tady vypadá do šortu. Australský dolar proti novozélandskému dolaru, tady jsme se konečně dostali na tu zónu 1,0910, tam teda se dá nakoupit, samozřejmě uvidíme, že jo, pak když je prorazíme pod tohleto minimum, tak padáme zpátky na 0,570. Nicméně uvnitř tohohle toho pásma 1,09 až 1,14 nebo 1,1380 jsme už obchodovali poměrně dlouhou dobu a kdyby jsme se tady odrazili, tak jako, že jo, je, to, 500 bodů, jako jo, to není, stačí, risk, stačí riskovat řekněme 70% a mít take profit 500, no tak to je, to je velmi že, racionální sázka. Tohle je do, dobrá zóna supportu, takže tady ty longy vypadají dobře, pakli, že bychom prorazili tak short. A potom bude tradičně zlato, my jsme se tady krásně odrazili od té nahoru mířící trendové čáry, v pátek jsme zaznamenali velký růst, nicméně jsme pořád pod tohletou důležitou zónou rezistance na 1150. Ta páteční svíčka je obrovská, takhle bule, tak, jít proti takovéhle bullish svíčce se mi nechce, takže já bych nešel do shortu dotykově, ale kdybychom se tady vrátili a chvilku tady obchodovali v pásmu a pak třeba nějaká ta bearish svíčka, tak tam další short. Ale to, že tady máme sérii vyšších minimálních hodnot, tak to značí, že tady to, určitě, tady to nakupování zcela evidentně existuje a e, pak, když tady prorazíme vejš, tak e, tam potom zase bude dobrá perspektiva nahoru. Nicméně zatím se tak nestalo. E, kdyby jsme propadli zpátky třeba na těch 1120, tak tam můžeme klidně vsadit na to, že ta nahoru mířící trendová čára se udrží. E, nicméně já bych to prostě tady do těch pozic ne, neles, jo. Shorty nad 11,45. Longy možná tady na tom minimum. No. Já bych tady raději počkal, až, až prorazíme. My tady, tady máme takovou nahoru mířící že jo, trendovou čáru, která nám dává směr a Až teprve prorazíme z tohohle toho pásma 1170 až 1130, tak potom bych šel do pozice. Pak, když je pozici nemáte, tak bych ji tady asi neotvíral. Takže to je pro tento týden všechno. Já vám děkuji za pozornost, ať se nám daří a držím vám palce. Mějte se, naschle.